Opět vás zdravím v naší Travel Academy. Dnes si povíme, jak je to s dopravou na Bali. Provoz na Bali je v určitých oblastech poměrně hektický a pro cizince často i velmi nepřehledný. Vzhledem k tomu, že místní hromadná doprava skoro neexistuje, tak skoro každý na ostrově má svoji motorku, skut a skuter. Dle toho pak vypadá i dopravní situace. Na jihu ostrova je hodně nepřehledná, na severu je pak klidnější, ale i tak jsou nehody na denním pořádku. Vyznat se v místních ulicích, silnic a různých zkratek vyžaduje léta praxe a za tu krátkou dobu, co na Bali jedete, ji nezískáte. Máte několik možností, jak se na Bali tedy dopravovat. Skútr, auto s nebo bez místního řidiče nebo taxislužby. Pokud jste dobrodružnější povahy a nebojíte se řízení v opačném směru, tak je skuter nejlepší volbou. Budete rychlé, dostanete se v podstatě všude a vyhnete se tak velkým zácpám. Navíc je benzín na naše poměry hodně levný, a to kolem 10 korun za liter. Rozhodně však nedoporučuji úplným začátečníkům, který by s řízením měli začínat právě na Bali. Často to končí ošklivou nehodou a je to i konec dovolené. Vzhledem k tomu, že je na ostrově extrémně vysoká vlhkost, tak se jakékoliv zranění hojí o dost déle než u nás. Silnice jsou v dobrém stavu, pouze cedule jsou často ukryté za větvemi stromu anebo nejsou vůbec. A ptát se místních na cestu, to nemá vůbec cenu. Dostali byste se zcela někam jinam. A opět mluvíme z vlastních zkušeností. Pronájem skutru stojí kolem 100 korun na den. Čím delší dobu půjčení, tím bude konečná cena nižší. K skutru dostanete helmu. Mimo hlavní silnice není povinnost helmu mít, ale je lepší ji mít všude. Pak potřebujete mezinárodní řidičák, který vystavuje příslušný městský úřad na počkání a zaplatíte 50 korun. Pozor, místní policajti velice rádi zastavují cizince a kontrolují, zde mají mezinárodní řidičáky. A pokud je nemají, nebo není něco v pořádku s dokladama, tak je to většinou stojí několik stovek. Mějte tedy doklady při řízení vždy u sebe. Další možnost, jak se po ostrově dopravovat, je auto. To si na Bali půjčíte bez problému, ale pokud byste měli řídit poprvé v opačném směru, tak to není nejlepší volba. Často jsou dlouhé zácpy a provoz se řídí nepsaným pravidlem. Jede ten drzejší a odvážnější řidič. Cena pronájmu začíná od 400 korun za den. Lepší variantou je rozhodně auto i s místním řidičem, kdy přenecháte stres s dopravou zkušenějším a vy se budete z okna v klidu koukat a užívat si cestu. Není to o tolik dražší a navíc, pokud budete mít štěstí, tak řidič bude umět anglicky a dozvíte se něco víc o Bali. Poslední z možností jsou taxislužby. Jsou hlavně v turistických oblastech na jihu Bali. Nejlepší poměr cena výkon je Bluebird. Mají aplikaci, kde při objednávání zadáte, kam jedete a dopředu víte, kolik vás cesta bude stát. V zemi, kde se ovšem smlouvá, tak je to určitě lepší vědět cenu ještě než usednete do taxíka. Vyhnete se tak únavnému smlouvání, kdy na konci byste stejně nevěděli, zda jste náhodou nezaplatili dvojnásobnou cenu. Gojek je alternativa pro taxiskutry a taky mají svoji aplikaci a je to skvělá volba pro single cestovatele. Je to hodně levná služba a za pár korun se dostanete všude poměrně rychle a nemusíte řídit. Přijedou pro vás a ještě přivezou i helmu a pokud prší, tak i pláštěnku. Seznámíte se s místním řidičem a pokud budete mít štěstí a bude umět anglicky, tak si třeba i popovídáte s lokálem, což je samo o sobě skvělá cesta skutečně poznat ostrov. Funguje i Uber, ale pozor, v některých čtvrtích, například Canggu nebo Balangan, se tato společnost k vám nemusí vůbec dostat. A to hlavně kvůli pravidlům místní samosprávy. Stopování na ostrově určitě není obvyklé a vzhledem i k nízkým cenám za pronájem skútru nebo auta, tak to ani nedává smysl. Ať zvolíte jakoukoliv dopravu, tak jedno je jisté. Poté, co zažijete dopravu na Bali, tak vás už nic nepřekvapí. Tak haty haty a příště s dalším tématem z naší Travel Academy.